Ahoj děti, podíváme se na stranu čtyři, prázdná hvězdička, cvičení jedna a přečteme si zadání. Přečti, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst. Mámo, Emma má čtyři houby. Veverka jednu houbu snědla. Podíváme se na znázornění. Čtyři houby. Ano, tady jsou. Přišel bez. Uh, uh, ne žádný bez, ale Veverka to snědla. Bez jedné houby taky škrtneme tu jednu houbu. No a příklad nám ukáže, kolik hub e zůstalo. Čtyři bez jedné rovná se tady ty. Tři houby. Takže to také můžeme přečíst. Čtyři minus jedna rovná se 3. Druhá úloha. Emo, máma má, má čtyři šišky. A zase ta veverka. Veverka dvě šišky snědla. No, z z nich vybrala ty semínka. Takže kde jsou ty čtyři šišky? Tady jsou čtyři šišky, přišla veverka a dvě snědla. Ano, tady už jsou okousané. Příklad čtyři bez dvou rovná se, tady zůstaly ty dvě. Takže kolik zůstalo mámě šišek? Mámě zůstaly dvě šišky. Čtyři minus dvě rovná se dvě. A poslední úloha máme čtyři oříšky. Veverka tři oříšky snědla. Čtyři oříšky. Bez tří oříšků ještě jednou je poškrtám. A příklad čtyři bez tří rovná se jedna. Ano, kolik nám zůstalo oříšků? Zůstal nám jeden oříšek. Všechno jsme přečetli. Na otázky jsme nezapomněli, na všechny jsme odpověděli, čili máme celé první cvičení hotové.